Zdravíčko, pánové. Tak, vítejte u posledního dílu na hlavní kampaň Dishonored 1. Tady jsem byl nás dovezen ten ostrov Kingsparrow, kde drží Emily. Pak už je to konec, no, takže... jak jsem říkal na konci minulého dílu, budou nám pak zbývat ještě dvě DLCčka a pak se pustíme do další hry. Koukneme, jak to máme teďka s těma schopnostma. Odemřel jsem si ten poryv větru, nic víc nepotřebujeme, takže jsme OK. Kostěné amulety, jsme taky OK. Napadá mě teďka ještě, já se ještě dojít za tím týpkem nahoře a koupit si v něj upgrady. Jen tak pro prdel. We once discussed a system of signals to be used in Emily's tower for communication across the river. I wonder if he remembers that. Well, Corvo. Jo, dá se to. But ask quickly. Tak ještě utratíme poslední peníze. Máme tady výbušný náboj do pistole a odolnější zbroj, co jsme našli v těch minulých dílech. Takže koupíme si uspávací šipky 100 pro. Pak si koupíme odolnější zbroj, proč ne? Co tady máme dále? Tady nic z toho nepotřebujeme, takže si tady koupíme výbušný náboj do pistole třeba. Kapacita nábojů 2, kapacita granátů. Vylepšení máme všechny, tak jak jsem říkal na začátku hry, že se to pokusím udělat. Co tady máme dále? Koupíme si šipky třeba. Koupíme si náboje, nepotřebujeme, koupíme si pár granátů a je to. Bez peněz máme úplně všechny upgrady, co jsou ve hře. Tady vidíš výbušný náboj. Žádný nemáme. Protože je nepotřebujeme stejně. Tak. A hotovo, všechny upgrade je koupený, jdeme na poslední level, let's do it. Thought I'd find you here. Never pays to bet against you, does it? I saw the signal. I knew you'd be back, Corvo. I knew it. We'll need to get out of here soon. The Admiral controls the military now, Martin's high overseer, and Pendleton's in favor with the aristocracy and Parliament. They need Emily, of course. But if Havelock senses that it's all about to fall down around him, who knows what he's liable to do. Jedeme tam, kámo. Then it's one more trip across the river to where it meets the sea. That's where the Lord Regent was building his new lighthouse. Ought to be something to see. Tak, tady máme ještě za konečný zase hodnocení. Tohle to byl krátký level, takže máme jenom jednu runu, nic jiného, pár penízků, nízký chaos, žádný zabití o toho. Zachránili jsme ty Pierre a Sokolova, oblokujeme stožáre, našli jsme Emilinu kresbu. Tak, jdeme dále. Ostrov Kingsparrow, jo, poslední level. This is it, sir. I suspect Havelock Martin and Lord Pendleton landed there a while ago and went into the lighthouse. Knowing them. They're not giving up without a fight. I remember hearing the Admiral and Martin talking about this place as where they'd hold up if they had to. Anybody going in has to breach the fort, the gatehouse, and there's only one way to the top. All I can say is that it's been a pleasure serving with you. Maybe after all this is settled, we'll see each other again. Good luck, Corvo. If anyone deserves it, you do. Tady tenhle ten... Tenhle ten poslední level je hodně zajímavý, podle toho, na jaký chaos jdete. Takhle na nízký chaos... Tyhle Samuele, mě to nezajímá. Too many good people here to let it all turn to ashes. I'd best be going. The battlefield's no place for an old sailor like me. That time is long past. Good luck, my friend. Když hrajeme takhle na nízký chaos, tak nám tady Samuel popře stokrát hodně štěstří a řekne nám, že nás respektuje a že se císařství postaví na nohy. My jsme nikoho nezabili. A... Týpci vevnitř budou všichni v pohodě. My jsme hráli vysoký chaos, tak Samuel se bude chodat jako největší zmrt. Bude na nás nasrný, jsme všechny zabili. A vystřelí tady světleci, aby si nás všimli a hned přijdou nějaký jednotky nás tady
s náma bojovat, jo, takže jsem byl divný člověk trochu. A taky na Vysoký chaos se tam Pendleton s tím Martinem pohádají a zastřelej se navzájem, takže by nám zbýval už jenom Havelock zabít. Tady je, tady se muset postarat o ně o všechny. Máme tuhletu věž, to bych nejradši hned aktivoval, teda deaktivoval. Tak. To máme klídek od téhle věže. Teďka je tady víc vchodů. Vchod od pláže a vchod od přístavu. A pak je ještě tamhle vchod jeden, tuším. Tam se dá dostat s těma zase trubkama. To jdem k tomu, že... Já to asi nechám tím trubkama. Ještě máme ten stealth přístup. Ježišmarja. Ty vole, někdy to takhle nabízí strašně daleko. Jo, až tamhle se můžu. A tady? Nedokážu ani na tohle vylíst. Vlastně tohle to není vstup, tady můžeme jenom deaktivovat jednu tu bránu. Tady můžeme deaktivovat tohle ten vchod od přístavu, tak, že tam tudy budeme moci jít. Zaktovat i tenhle druhý vchod, tak. Krása. Klíč od řídící místnosti. Ten nemáme, no, takže se budeme teďka se vrátit ven. A ten klíč od řídící místnosti totiž má ten týpek tam, co tam uchoduje na druhé straně. Takže my se teďka budeme muset vrátit a projít jedním tím, s jedním tím vchodu. Kurně, co se mnou dneska je, já neumím mluvit, vole. Jedním z těch chodů. Tak. Samozřejmě to nějak tady hrotí, takže se prostě proběhneme takhle. Ono se sem dá dostat i nudy, se koukám. Zajímavý. Na High House by tady byla takhle díra ve zdi a tam by byl Pendleton. A Martin by byl tady dole a hádali by se a pak by na sebe vystřelili. Martin by hned umřel a Pendletona by to jenom zranilo a ten by tam pak vykrvácel nahoře. Tak, tady mám jeden způsob už osvědčený, jak se jednoduše dostat nahoru. Já tu runu asi nechám na pokoji, už je nepotřebujem vůbec. Já mám potřebu ukazovat, kde je, našli bychom ji lehko, ale prostě když už ji nepotřebuji, tak proč se s ní zahazovat? Budeme muset obejít tamhle to. A dostat se nahoru.
tímhle balkonkem by se přes tu díru dal dostat dovnitř. Ale teďka to nejde, takže... Mám pocit, že teďka budou všichni tři nahoře a budou spolu popíjet. Tak tady bychom mohli s katovačkou obrátit výboj a ono by je to zabilo a ne a nás ne. Ale to my nechcem. Takže to prostě jenom obejdeme. Jdeme nahoru. Tak zase, buď můžeme jít hlavním chodem, nebo se to dá tady obejít. Tuším teda. Tady je střecha. Otrávil. Jo. Havelok je otrávil, zradil je taky. Tady potom se jde nahoru na ten maják, takže mi potřebujeme teďka jít dovnitř první. Remember when this was just a dream shared by a few angry, desperate men in the back room of a bar? Lord Trevor Pendleton, neglected youngest son, bullied by your brother. Martin, such a clever man. His talents wasted until he found. Tady už je prostě jenom, že ho máme zlikvidovat. Lehce mu asi mrdlo, no. Nechtěl žádný svědky kromě sebe. Takže. Společníky otrávil a zůstal sám. Emily je zavřená tamhle v tom pokoji. A kdyby jsme hráli vysoký chaos, tak on s tou Emily zdrhne nahoru do majáku úplně. A bude chtít hodit přes zleč. A my tam budeme mít vteřinku, aby jsme ostřelili a zachránili Emily. Nebo se tam dá taky udělat, že Emily umře, že spadne a zabije se. To je ten nejhorší ending úplně, že umře Emily. Tady prostě jenom uděláme jednoduše tohleto. Tak. Klíč je tady, tak. Tak a teďka soudě podle toho, jaký jsme hráli ten chaos, jak říkám, dobrý, špatný ending. Vysvětlím asi potom. So ends the interregnum, and now Emily Caldwin the First will take her mother's throne after a season of turmoil. You will stand at her side, Corvo, guiding her young mind and protecting her from those who seek to exploit her or cause her harm. You watched and listened when other men would have shouted in rage. You held back instead of striking. So it is with the passing of the plague and Emily's ascension comes a golden age brought about by your hand.
decades hence, when your hair turns white and you pass from this world, Empress Emily, Emily the Wise, at the height of her power, will lay your body down within her mother's great tomb, because you are more to her than royal protector. Farewell, Corvo. For all of the big and the small, well, the taller they stand, well, the harder they fall. We live for today, but we die for the next. With blood in our veins, in the air, in our chest. Tak. Vysvětlím ještě, co by se stalo, kdybychom hráli vysoký chaos. Tím, že jsme hráli nízký chaos, tak jste viděli, že všechno bylo v pohodě, všichni byli šťastní. Emily se vrátila na trůn a byla dobrou císařovnou, protože my jsme byli jejím dobrým vzorem. Jelikož jsme byli jejím vzorem, tak když jsme hráli na vysoký chaos, jsme všichni zabíjeli a mstili se lidem, tak by taková byla potom i Emily. A hned jak by nastoupila na trůn, tak by se všem mstila a všechny zabíjela. Jo? Tím pádem by to byl špatný konec, samozřejmě všichni by umírali, císařství by neskvétalo. Jo? Takže takhle se to bere. A tohle je Dishonored, no. Má to... Kolik tady máme? Jenom 9 misí. Projeli jsme to za 10 dílů, krásně. Takže tak. A pak tady máme ještě připravený ten snažitelný obsah. Dunwall City Trials to jsou jenom takový nudný challenge, ale potom. The Knife of Dunwall za Dauda. A potom pokračování Knife of Dunwall The Big More Witches. Takže příště se uvidíme u prvního dílu na Knife of Dunwall a tohle bude ode mě pro dnešek všechno. Ok, Joši, jak se mějte. Čus.